Pan doktor prohlíží pacientku na gynekologii a říká jí: No teda, madam, vy musíte být v posteli, ale strašný dřevo. No pane doktore, co si to ke mně dovolujete, no jako jak jste na to přišel? No víte, madam, už mi sem přišlo hodně ženských, který měli filcky, ale vy jste ta úplně první, která mi sem přišla a má tam kurovce.